Tak já vás vítám ještě u takového kratšího videjka, kde si ukážeme, jak zahodit granát. Nebo hodit, zahodit. Takže vidíte levo, že se musí ten granát odjistit, zmáčknout Gčko, držet levý tlačítko myši. Gčko, levý tlačítko myši, držím ho a hážu. Granát odletěl, teď budem doufat, že nás nezabije. A vybouchnu. Tak ještě si to můžeme ukázat třeba s čutorou. Vezmeme. Levý tlačítko, ne, pardon, Gčko, levý tlačítko, držím a hážu. Můžete zahodit cokoliv, i zbraň. Gčko, levý tlačítko a hop. Někdy se vám to může hodit v akci, že můžete kamarádovi něco hodit. A nebo i neodjištěný granát můžete hodit, což jsme jednou i použili. Nebudu vás dále zdržovat tolik házení, buďte opatrní. Ať nezabijete sami sebe a já jdu hledat tady zbraň, kam jsem ji zahodil. Mějte se.